Ano? Že bohužel zatím neslyšíme. Ani nevidíme, ani neslyšíme. Tak, promiňte, teď už byste mě měli slyšet. Ano, a teď slyšíme. Slyšíme, ale já nevidím. Ano. Vidíte, prosím, on možná, že to chvíli trvá, ale já se pokouším tedy sdílet obrazovku a měl by tam být první titulní obrázek s nadpisem kvazi slovotvorba a s motem. Vidíte to, prosím? Ano. Já zatím ne. Ano. Ano. Ano, vidíte. No. Takže paní profesorko, snad se vám to... No, uvidím, co se bude dít. Slyším vás. Dobře. Pokud někdo nevidíte, zkuste se opakovaně odpojit a připojit. Třeba se děkuju. To... Dobře, děkuju. Takže já velmi děkuji ještě jednou profesoru Marešovi za uvedení a vám všem za blahopřání. A taky vlastně děkuju za tu kvazikytici. Já jsem nevědomky vlastně tohle téma asi připravovala právě i pro tu distanční formu, kvaziformu a nazvala jsem to jistým způsobem možná i provokativně jako kvazislovotvorba. To, že neustále věnujeme pozornost proměnám slovní zásoby, je nepochybně velmi aktuální a plodné téma vždycky a je velmi nosné a činí tak mnozí mnohé a v tomto neustále se rozšiřujícím kontextu a vlastně i v návaznosti na dnes už takřka tradiční zřetel k neologii v češtině se tedy, jak jste slyšeli o to, řadu let také pokouším. A v souvislosti i se svým dřívějším badatelským zaměřením se soustředuji převážně tedy na aktuální slovotvorné jevy a slovotvorné procesy. A tak jsem si je z pochopitelných důvodů i pro dnešek jako téma vybrala. Chtěla bych mluvit tak, jak naznačuje to téma, tak bych chtěla mluvit o některých projevech slovotvorných tendencí v nejnovějším českém lexiku, a to konkrétně a snad asi pro mě nepřekvapivě, se tedy dnes zaměřím na tvoření kompozičního charakteru nebo kvazikompozičního charakteru, jak už jsem řekla, tedy u pojmenování neologického a okazionálního charakteru. Takže bych se ráda vám pokusila ilustrovat a posoudit modelovost těchto názvů. Podle potřeby někde zohledním jejich semantiku, včetně pragmatiky pochopitelně, která v tom hraje velkou roli, a také přihlédnu k uplatnění v moderních komunikačních sférách. Takže tím, i když ta moje dnešní přednáška je samozřejmě založena na poměrně bohatém jazykovém materiálu, tak bych se popisem těch procesů a naznačení určitých tendencí chtěla jistým způsobem v té obecnější rovině dotknout i velmi důležitého vztahu analogie, anomálie, a to opět ve vztahu ke slovotvorbě. Pohybuje se tady někde i v prostředí, které bývá nejednoznačně chápáno, označováno, terminologicky pojmenováno. Zastoupena jsou různá pojetí a proto bych ráda začala takovým pojmoslovným a terminologickým stručným přehledem a připomenu vymezení některých základních pojmů, termínů, které v souvislosti s neologickým tvořením jsou podle mého názoru podstatné. Takže možná to bude určitým způsobem i tak trochu opakování anebo školský přístup, ale právě proto, že tady je velká variabilita přístupu, tak doufám, že to nebude neužitečné. Nejprve k některým typům pojetí označování těch aktuálních a pro mé téma relevantních slovotvorných procesů. Zaměřuji se tedy na kompozici a tu chápu na základě slovotvorné podoby,
kompozit posuzuji je z hlediska funkčně strukturního a předkládám tady tedy tu velmi jednoduchou klasifikaci toho, co zahrnuji pod kompozici. Takže podle počtu povahy slovotvorných aktů a tvoření kompozit rozlišuji kompozici ve smyslu tedy čisté kompozice, kompozici spojenou s afixací, někdy bývá označována jako afixální kompozice nebo různé komplexní způsoby derivačně kompoziční, za třetí kvazikompozici a za čtvrté juxtapozici. Jak už jsem naznačila, chci se zaměřit na kvazikompozici, na kvazikompozita. A to z toho důvodu, že jsou nápadně hodně zastoupena ve zkoumané oblasti toho neologického tvoření a i v tom analyzovaném materiálu. A jednak taky proto, že jejich pojetí a vymezení není zcela běžné nebo zavedené. Takže dovolte úvodem, abych jenom připomněla, co to vlastně ta kvazikompozita jsou. Na rozdíl od skutečných kompozit, kvazikompozita obsahují kvazičlen nebo kvazikomponent. To znamená, obsahují nějaký komponent prefixoidního nebo sufixoidního charakteru. Kompozita mají minimálně dva radixy, dva kořeny. Kvazikompozitum má radixoid, který je někde na pomezí mezi afixem a radixem. Co je ovšem podstatné, ten kvazičlen nebo kvazikomponent je odlišný od radixu morfematicky, to znamená nejenom formálně, ale především semanticky. Mimochodem také proto ty radixoidy jako konstitutivní prvky těch kvazikompozit, radixoidy obvykle nelze klasifikovat podle původní slovně druhové podobnosti nebo příslušnosti výchozího motivujícího slova. V tom je rozdíl od skutečných členů kompozit. To všechno vede i k tomu, proč tedy používám toto označení kvazi. Radixoidy, tedy vlastně na rozdíl od těch skutečných členů kompozit, té kompozice, radixoidy pouze vlastně modifikují semantiku dalšího členu. Čili při jejich tvoření nejde k tvoření nebo k pojmenování zcela odlišného významu, ale semantika členu je radixoidem jaksi modifikována především kvantifikačně, intenzifikačními nebo klasifikačními významy. Takže ještě jednou, to všechno jsou vlastně důvody, proč tady volím označení kvazi ve smyslu zdánlivě jakoby. Pochopitelně není to nic zcela nového, bývají tyto typy kompozit tedy označovány různě, někdy jako třeba kompozita přechodného charakteru, přechodného typu nebo nepravá kompozita. Kvazi kompozita se, jak už jsem řekla, vyznačují častou semantickou nejednoznačností komponentů toho, tedy radixoidu. To znamená v tom smyslu té semantické modifikace, kdy původní semantika vlastně se oslabuje. Tak u těch kvazikompozit právě proto, že se dochází k té semantické modifikaci, tak vlastně tyto typy kompozit se semanticky podobají nebo blíží některým typům slov tvořeným mechanicky, nějakým mechanickým krácením. Takže to je to téma, které dnes se pokusím také ilustrovat, že vlastně kvazikompozita pořád zahrnujeme mezi kompozita, pořád analogicky napodobují tu strukturu kompozit, ale právě pro tu semantickou stránku se mohou přibližovat
a to i formálně, jak už jsem říkala, i semanticky, mechanickému krácení. Při popisu, zejména při popisu neologické slovní zásoby, i když nejenom u neologismu, se někdy dnes nově mluví o takzvaném blendingu. Takže tady zase je určitá podobnost, nicméně blending, tak jak bývá vymezován jako typ skutečného mechanického krácení nebo oříznutí výchozích slov bez ohledu na jejich morfémovou stavbu, je podle mého názoru jiný typ tedy tvoření. Čili na rozdíl od těch blendů, abych se vrátila ještě k těm kvazikompozitům, na rozdíl od blendů, kvazikompozita obvykle ve vyšší míře respektují strukturu fundujících slov. Respektují morfematickou strukturu fundujících slov, nebo toho fundujícího syntagmatu. Takže z tohoto důvodu, a tedy hlavně z hlediska synchronní dynamiky, kvazikompozice patří spolu s kompozicí k regulérním centrálním způsobům tvoření slov, a to právě na rozdíl od toho takzvaného blendingu. Takže bych se jenom krátce chtěla zastavit, protože jsme si řekli, že si připomeneme některé základní pojmy spojené s tím neologickým tvořením. Tedy dovolte několik ještě poznámek na to téma blending, i když se jim dál příliš podrobně zabývat nebudu. Co je podstatné blending, nebo ať už budeme nazývat to, ty mechanické postupy, mechanické krácení, mechanické skládání, spojuje anomálnost tvoření. Mluvíme o slovotvorbě, tak samozřejmě je to anomálnost vzhledem k české slovotvorné paradigmatice a vzhledem k analogii. Jak dobře víme, blending v češtině je dosud slovotvorným postupem, což mimo jiné dokazuje i fakt, že se dosud nezařazuje mezi tedy ty slovotvorné způsoby a už vůbec ne mezi ty regulární způsoby, nebývá uváděn. Na druhou stranu zase bych ráda připomněla, že vlastně i když dnes se mluví o tom blendingu, tak nebo to, co se k blendingu zařazuje, tak není zase něco zcela nového nebo v jazyce a v češtině existujícího, jenom v nové slovní zásobě. V této souvislosti chci připomenout, že existenci obdobných neregulérních případů byla už i v české slovotvorné teorii věnována pozornost, nebo ta existence těchto mechanických způsob byla zaznamenána poměrně dávno. Já tady připomínám především samozřejmě Dokulila a Schmilauera. Když se podíváte i na ty příklady, tak oni tam samozřejmě nemluví o žádném blendingu nebo o nějakém kvazitvoření, ale vlastně třeba Dokulil, nebo hovoří se vedle těch základních regulérních slovotvorných postupů, jako je kromě kompozice samozřejmě derivace, tak se uvádí zvláštní způsoby tvoření slov a mluví se, nebo uvádějí se příklady křížení souznačných slov. Takže Dokulil tam má, tady máte někde uvedeno, samozřejmě stvoření slov v češtině, křížením slova neznaboh a synonymního adjektiva bezbožný vzniká podoba beznaboh. To je tedy nějaké křížení a mechanické tvoření. Obdobně Schmilauer má podobný příklad a ten zaznamenává vznik adjektiva hrůzlivý na pozadí adjektiv hrůzný a strašlivý, čili nějakým tím mechanickým skládáním částí těch slov. Není to tedy to regulérní tvoření v případě kompozicí třeba. Jenom když uvádím vlastně tyto přístupy nebo tyto typy v souvislosti s tím, o čem se dnes mluví jako o blendingu, tak chci připomenout, že tady v těch případech nebo obecně to, co bývá označováno jako blending, tak tam nemusí jít o slova souznačná. Ten formální proces je ale tvoření při blendingu je stejný jako ukřížení nebo u té kontaminace slov.
No a vlastně ještě, kdybychom se podívali dál, tak uvidíme, že o podobných vztazích se zmiňuje také ve své monografii o jazykových zkratkách v češtině docent Hrbáček, který vlastně tady ten přechod blendingu, nebo ty vztahy blending a normální morfémové složení slov se odráží vlastně i v jeho typologii zkratek. Takže kdybychom si zalistovali a podívali se na příklady, které tam uvádí čedok, petfak, alobal, tak to vlastně je také tvoření z komponentů zkratkových slov. Tady nebudeme mluvit o nějakých radixoidech nebo afixoidech. Takže myslím, že třeba krásný příklad je to alobal, kde, jak všichni víme, vlastně dochází k pojmenování toho na základě chemické značky prohliník, al a obal. Že jo? Nebo ten dnes už asi neužívaný petfak, který byl běžně užíván pro pedagogickou fakultu. A tak dále. Tak to jsem jenom chtěla připomenout vlastně i ten širší terminologický kontext k tomu, o čem se dnes mluví jako velmi specifické pro novou slovní zásobu. K tomu neregulérnímu tvoření slov ve smyslu tedy neuzuální slovotvorby se pochopitelně věnuje pozornost i v jiných jazycích, například ve slovanských jazycích je tomuto tvoření věnován celý oddíl v knize Slovotvorstvo nominácia. A tam je celá řada zajímavých příkladů, a to i pro češtinu, slovenštinu nebo polštinu. Já tady jako příklad uvádím příklady obdobné tomu mechanickému krácení, případně takzvanému blendingu, které uvádějí Martincová Buzášiová jako jeden z typů specifických okazionálních postupů, a to spojení tedy segmentu motivujících slov. Čili polčík na pozadí slov polka a valčík. Takže opět tady vidíme určitou specifičnost a tedy to neologické, neuzuální tvoření. No a než opustím tedy to terminologické vymezení nebo pojmové vymezení, tak ještě asi nejnověji k tomu takzvanému blendingu se vyjadřuje Fraden v té reprezentativní slovotvorné příručce monografie z roku 2015, kde je blending charakterizován jako tvořením splynutím dvou existujících slov v nový celek, při kterém dochází k jejich krácení. A to znamená, vlastně ten blending je charakterizován obdobně jako kompozice. S kompozicí má blending společné pouze to, že východiskem jsou dvě slova, případně víc, ale to méně často. Nebo východisko jsou minimálně dva základy, dva kořeny slov. Ovšem rozdíl, podstatný rozdíl v tomto pojetí je následující. U blendingu je pořadí těch původních částí slov, tedy komponentů nebo fragmentů, ze kterých blendy vznikají, tak je řízeno fonologicky. Ano, to znamená fonologickým principem. Zatímco u kompozit je pořadí komponentů primárně určeno semanticky. Tak tolik jenom připomenutí některých pojetí těchto procesů. Možná bych to ještě jednou stručně shrnula, když se pohybujeme tedy a dál pak už to budu ilustrovat, mezi kvazikompozicí nebo těmi neregulérními postupy, neuzuální slovotvorbou typu takzvaného blendingu, tak jenom abych to ještě shrnula. Kvazikompozita se tedy zakládají na morfémově identifikovatelných prvcích, čili kvazikompozita obsahují afixoidy. Afixoidy jsou tedy identifikovatelné formálně i semanticky a jsou vyčleňovány na základě opakování. A to se dál pokusím ukázat na příkladech. Blendy ovšem vznikají jako individuální názvy
mechanickým krácením. Velmi často je to třeba slabičné krácení. To znamená, blendy nemají oporu v morfémové stavbě výchozích slov a dokonce ani ne v opakování. Ty afixoidy chápeme jako afixoidy a celé jejich potom na nich založené slovotvorné řady a typy na základě opakování. Blendy takovou oporu nemají. Tak tolik snad ve stručnosti k té slovotvorné stránce nejnovějšího lexika. A dřív, než se k němu přesuneme, tak bych ještě chtěla opět připomenout vlastně podstatu a možnou typologii těch neologických jednotek. Jak víme, při označování neologických pojmenování se, a tedy i v české lingvistice, obvykle rozlišují neologizmy a okazionalizmy. Tedy neologizmy jako vlastní lexikální neologizmy a okazionalizmy jako příležitostně tvořené názvy. Tak je tomu například nejnověji i v novém encyklopedickém slovníku češtiny, který tady také dokládám. A autorkou opět nepřekvapivě obou hesel je Olga Martincová. Já bych si dovolila v tomto kontextu ráda říct, že i Olga je jubilantkou v tomto měsíci, takže dodatečně Olince, protože vím, že je tady, tak je chci za nás a všechny poblahopřát k narozeninám. Tak a teď se podívejme, tedy jenom zase si připomeňme, i pro úvahy nebo pro to, co budu potom ilustrovat na materiálu, abychom si mohli ukázat, jak to funguje nebo jak se to projevuje. Neologismus je tedy jako lexikální jednotka, která se ve vztahu k existujícím jednotkám slovní zásoby současného jazyka vyznačuje novostí, a to novostí jak z hlediska vzniku, tak z hlediska funkčního. To znamená funkčně systémového, komunikačního, stylistického. Na rozdíl od toho, okazionalismus je pojmenování slovo, které vzniká příležitostně v procesu tvoření textu zpravidla pro jedno nebo pro konkrétní použití, které je podmíněno kontextem. Takže v tomto pojetí rozdíl mezi neologismy a okazionalismy je v tom, že okazionalismy nebývají jazykovým společenstvím přijaty do užívání. Uchovávají si svou novost nebo svou neobvyklost, výrazovou neotřelost, nezávisle na době, kdy byly utvořeny. Čili takový je rozdíl mezi oběma typy neologických pojmenování z hlediska jejich. My mluvíme o struktuře nebo o slovotvorbě. Takže strukturně, jaký je rozdíl nebo čím se liší obecně neologizmy a okazionalizmy. Zatímco se mezi neologizmy řadí neologizmy slovotvorné, slova utvořená ze zkratek, přijatá slova, takzvané neosemantizmy nebo i více slovná, združená pojmenování a frazemy. Za okazionalismy se ze slovotvorného hlediska považuje buď ze širšího nebo v širším pojetí okazionalismu všechna slova tvořená příležitostně v řeči, bez ohledu na to, zda jsou tvořena pravidelně nebo zda porušují jistá slovotvorná pravidla. To je širší pojetí, slovotvorné pojetí okazionalismu. Pojetí se někdy za okazionalismy pokládají pouze nepravidelně až deformovaně tvořené útvary. Tak v tomto smyslu jsem stručně reprodukovala to pojetí, které tady vám prezentuji opět, Olgy Martincové v novém encyklopedickém slovníku češtiny. To, že uvedené rozdíly mezi oběma kategoriemi neologických pojmenování, tedy rozdíly mezi okazionalismy a neologismy, se někdy stírají, dokládá i materiál, který jsem analyzovala, nebo dokládá vlastně pohled na novou slovní zásobu, a to i ve vztahu k principu jejich tvoření. To znamená ve vztahu k analogii a anomálii, ve vztahu k regulérnosti a neregulérnosti. Pojďme se tedy podívat, nebo připomeňme si ještě oba tyto principy.
V podstatě já mluvím pochopitelně o analogii a anomálii ve slovotvorbě. Obecně oba principy výstavby jazykové struktury, nejenom tedy té slovotvorné, bývaly v lingvistice vlastně už ve starověku stavěny do protikladu. To znamená protiklad analogie proti anomálie, pravidelnost proti nepravidelnosti. Opět připomenu jenom stručně vymezení, které najdeme třeba v tom novém encyklopedickém slovníku češtiny, čili slovy autora toho hesla profesora Čermáka. Můžeme anomálii chápat jako negenerovatelnou odchylku od jazykových pravidel různého druhu založených na analogii. Čili vidíme anomálie, analogie zase i v tom vymezení. No, v současných slovotvorných teoriích není pojetí analogie zcela jednotné. Tak například v té dnes již zmíněné reprezentativní mezinárodní příručce otvořených slov v evropských jazycích, je již plný bibliograficky vidíte před sebou, se konstatuje, že některé teorie předpokládají, že analogie je aktivní pouze jako komplementární mechanismus slovotvorby. Analogie jenom jako komplementární mechanismus při tvoření slov. Jsou však i teorie, jiné teorie, které naopak analogii považují za centrální nebo hlavní mechanismus při tvoření slov. Jak tomu tedy je, nebo když si promítneme tyhle principy na slovotvorbu. Na základě analogie tedy vznikají pravidelné analogické kombinace a vznikají v jazyce tak, že se opírají o semantická a formální pravidla, podle kterých dál můžeme vytvářet nové kombinace. To je u analogických kombinací. Naopak anomální kombinace bývají jedinečné a bývají také omezené. Takže takovým nejtypičtějším příkladem těch anomálních kombinací jsou kombinace na úrovni nejenom teda slovotvorné, ale třeba i kolokační ve frazeologii. No, u neologických a okazionálních kompozičních, kvazikompozičních názvů, abych se vrátila tedy k tomu svému vymezení dnešním tématu, se, jak zase dokládají i příklady nebo ten materiál, tak anomální kombinace nebo původně anomální kombinace se mohou stát modelem i pro další tvoření na principu analogie. To znamená, to, co je původně anomální, se může stát předlohou pro tvoření i celých řad pojmenování a dokonce někdy téměř otevřených řad pojmenování. A já se pokusím tedy to ilustrovat v té již slíbené materiálové sondě, ale než se k tomu dostanu, tak na tomto místě chci připomenout, že o principech analogie a anomálie průkopnicky a opravdu podle mého názoru velmi zásadně pojednali Martincová a Savický ve své studii ve slově a slovesnosti a ukázali tedy ten oba principy na příkladu analogických procesů při tvoření takzvaných hybridních složenin a o jejich vlivu na obohacování slovotvorného repertoáru současné češtiny. Já jsem tady uvedla tu charakteristiku průkopnický pohled na tyto pojmy pro slovotvorbu průkopnický. Podle mého názoru tomu opravdu tak je a tak, jak se pokusím teď už ilustrovat na materiálu i daleko novějším, než tedy měli autoři v dispozici nebo který zpracovávali dostať, je vlastně, myslím, potvrzuje to, nebo to průkopnictví spočívá i v tom, že vlastně ty příklady, které analyzovali u těch, nebo ty analogické procesy pro tvoření hybridních složení, byly označeny jako příklad dalekosáhlé inovace, která prolíná do struktury jazyka tak, že se v ní právě prolínají anomálie a analogie. A já myslím, že
to, co za chvíli uvidíte i v té kvazi slovotvorbě, vlastně potvrzuje to, že opravdu jde o nějaké dalekosáhlé změny a inovace. Tak tolik snad k teoretice. Pardon, ještě tady vidíte, že jsem připomněla, že pochopitelně o tom analogickém tvoření nebo té analogii anomálii ve slovotvorbě u nás píší i jiní autoři, tak jenom připomínám například Zikovou, která vymezuje to analogické tvoření jako nověji, jako tvoření motivované analogií k jiné struktuře. To znamená, analogicky tvořené nové jednotky jsou buď motivovány vnitřní strukturou pravidelných derivátů, anebo napodobují povrchovou strukturu přijatých slov. Čili to je projev toho principu analogie ve slovotvorbě. Jako vzorek pro analýzu slovotvorné utvářenosti, uplatňování tedy zmíněných principů analogie a anomálie nebo i projevy anomálie, jsem si už dřív zvolila nové názvy na internetu. Vrátím se tedy, nebo využiju je i dnes k ilustraci toho, o čem uvažujeme, ze sondy tedy do oblasti IT a nových technologií. A tenhle materiál doplním ukázkami obdobně záměrně novými nebo novátorskými, jejichž autory jsou sami uživatelé češtiny, a které vznikaly a neustále, tak doslova denně vznikají, jako skutečné projevy jazykové tvořivosti. Takže mluvíme-li o tom neologickém tvoření a o té neuzuální slovotvorbě, myslím, že jsem snad ani nemohla jinak, jak si se mě prostě jazykový materiál hacknuté češtiny přímo nabízel. Takže i některé příklady z tohoto slovníku, neortodoxního slovníku dnešní mateřštiny, později využiji. Tak abych se vrátila možná ne na úplný začátek, ale na začátek pro nás v tomto smyslu tedy té typologie v rámci kvazitvoření. Začnu, jak už jsem řekla, tedy názvy, které se hojně vyskytovaly v internetových textech, a to konkrétně tedy názvy nových výrobků, názvy her, hraček a jejich sérií. Ty z pochopitelných komerčních důvodů se tvoří analogicky a také komerčně vděčně, často pomocí internacionálních prvků, které odkazují k názvům týkajícím se elektroniky, případně výpočetní techniky. Takže to, co tady už vidíte před sebou a o čem teď chvíli budu mluvit. Zhruba od roku 1984 se na trhu začaly objevovat hračky v podobě humanoidních robotů. Tyto hračky měly anglický název Autobots. Je asi celkem jasné, že ten člen bot pochází ze slova robot, a je také jasné, že vznikl mechanickým zkrácením z toho robot, no a přehodnotil se tak vlastně morfém. To, že se přehodnotil morfém, dokládají i další názvy typu softbot. Teď mluvím ještě o těch anglických názvech a snažím se ilustrovat to, jakým způsobem se vlastně přehodnocoval, jak se vyhraňovala ty komponenty, tedy ten přechod od toho krácení k morfému. To je zajímavé, že tím, jak vznikl ten komponent bot, který se začal používat jako část dalších názvů, se ovšem zároveň osamostatnilo ten fragment bot a začal se osamostatnil se ve slovo. Já už tady ho dokládám, jak je zaznamenáno v češtině, a to dokladem ze softwarových novin, čili bot jak termín pro samostatně operující programy v prostředí internetu, například hledače specifických informací.
Vraťme se k názvu Autobot. Ten se s příchodem tedy hraček na český trh pochopitelně začal užívat také v češtině. A co je zajímavé pro češtinu, nejprve se začal objevovat i explicitnější název, a to byl skutečně tedy kvazi kompozitum typu autorobot. Já tady mám některé příklady opět tedy z internetu, pochopitelně v Českém národním korpusu, a tady vidíme, že tedy se začíná hojně používat, ať už i v různé třeba grafické podobě, což není tak podstatné, i v češtině to označení nejprve autorobot, a později uvidíme, že dochází ke zjednodušování na autobot. Pochopitelně to autorobot bylo v česky psaném internetovém prostředí, původně jako okazionalismus, se začalo používat, a to i pro označení auta a zároveň jako synonymum k zrcadlovému kvazikompozitu roboauto. Tam v tom třetím příkladu, jsem to barevně vyznačila, vidíme, že v češtině máme vlastně dvojici. Roboauto a autorobot. U toho autorobota samozřejmě je ten kvazičlen robo ve vztahu, pardon, u toho roboauto je ten kvazičlen robo v prvním členu, a ve druhém členu je auto. Je to prostě auto, které má charakter robota. Takže to je vlastně jakýsi počátek konstituování těch dalších názvů, které později se stanou základem, jak už jsem říkala, celé slovotvorné řady nebo slovotvorného modelu. V názvu té hračky, pardon, kterým tady začínám, názvu hračky Autobot, má původní slovní fragment bot, tedy význam robot jako postava. A to pojmenování tedy naznačovalo, že hračka má proměnlivé vlastnosti auto a robota. Jak už jsem řekla, dokládá to i to, že máme tu dvojici autorobot a roboauto. Pokračováním procesu formálního zjednodušení, tedy krácením toho původního slova na segment, čili robot na bot, autorobot na autobot, a přehodnocování tohoto segmentu v radixoid nebo kvazičlen, vlastně dochází, nebo tedy už přechází to původní mechanické krácení nějaký slovotvorný přechod ke kvazikompozici. Ukazují to i další příklady, jako je nanobot, a je zajímavé, že tady v tom případě ojediněle se obdobně, jako jsme měli variantu auto, robot a autobot, vyskytuje i nanorobot vedle nanobot. Takže tady je jenom několik málo příkladů toho názvu, ve kterých je již bot vlastně kvazičlenem, čili už to není ten původní fragment, který by na začátku, kdyby bylo bývalo, zůstalo jenom u toho autobot, to byl nějaký fragment a byla to nějaká část mechanicky oddělena. Tady už se, čili anomálie, v těchto příkladech, jak vidíme, se začíná opakovat, začíná se užívat a plní funkci nejenom teda stejnou formální, ale i semantickou. Proto tedy můžeme mluvit o tom, že jde o sufixoidní radixoid, čili je to kvazičlen a vlastně tyhle názvy jsou tvořené kvazikompozičně. Takže ten status toho segmentu bot je vzhledem k tomu počátečnímu stádiu existence v češtině sice nevyhraněný, ale jak už jsem říkala, uvedené příklady nasvědčují o tom, že se utváří nový pojmenovací model. Čili ta prvotní anomálie, ještě jednou opakuju, že anomálie vzhledem k češtině, se mění vlastně už v regulérní řadu kvazikompozit.
já jsem vám tady mezi tím ukázala celou řadu příkladů v internetových textech, je jich opravdu velmi mnoho, ale podívejme se teď dál. Jenom pro úplnost ještě vlastně vám tady také uvádím to, že, a nemůžu jinak, že jo, robot, české slovo, tak to slovo robot se stává základem další řady nových názvů, a to ve zkrácené podobě robo. V prvním členu s významem robotický. Takže tady zase máme celou řadu robo, dinosaurus, robosaurus a podobně, robodoktor. No, abych ilustrovala to, že vlastně tahle řada pokračuje, nebo já jsem tady mluvila o té modelovosti obdobné jako u regulérních typů tvoření, teda modelovosti toho, co původně bylo anomální, tak vlastně vám můžu ukázat přehled názvů s radixoidem bot, které jsem aktuálně vyhledala ještě tenhle měsíc v korpusu SYN V7. Tady je 660 názvů, samozřejmě jich existuje ještě daleko víc, a jenom když se na to podíváte, tak mnohé z nich, které jsou napsány s velkým počátečním písmenem, opravdu fungují jako propria. Proč je tenhle typ neuzuální slovotvorby vlastně velmi výhodný pro propria, pro označení různých firem a tak dále, je asi celkem jasné. No a abych nezůstala jenom u těch botů, a u jednoho příkladu vybrala jsem si ještě jiný názorný a velmi známý případ obdobného zjednodušování, jako je případ robot na bot, u celé řady nových pojmenování založených na slově automat, čili obdobné zjednodušení automat na mat. Jak víme, jeden z prvních názvů s formální redukcí tohoto typu byl u názvu bankomat pro peněžní automat. Opět, obdobně jako jsme to viděli u toho bot, které mimochodem teda je novější než ten automat, tak se původně tvořila kompozita s neredukovaným druhým členem celé to automat. Nebo my to i v té nejnovější uzuální slovotvorbě najdeme nějaké názvy typu divadlo, automat, fotoautomat. Ale zároveň vedle toho, vedle těch příkladů, zase je vidíte i v kontextu, se stále častěji začínají používat, nebo vedle toho se užívají a dokonce kvantitativně i převládají názvy, kde je dokončena ta redukce, kde tedy z automatu je jenom mat. Mimochodem, produktivnost názvu s tím radixoidem mat dokládá mimo jiné třeba i zařazení do slovníku afixů užívaných v češtině. Tady se můžete podívat teda na to příslušné heslo, kde jsou uvedeny jenom některé nebo pár nových příkladů. Já jsem pro zajímavost prošla ještě jednou také webové hnízdo Lexiko, kde jsem jich, pokud jsem se nezmýlila, zaznamenala 63. Filiačová ve své stati v jazykovědných aktualitách v roce 2016, myslím, uvádí, že v neologické databázi Neomat těchto příkladů je víc než 100. Takže určitě nejde o přesná čísla, ale jenom tím vlastně chci dokázat i tu produktivnost a ty jevy, o kterých teď tady mluvím, ve smyslu posun k nějaké analogii. No a mimochodem ještě úplně nově jsem k tomu připojila ze SYN 7, myslím, také velmi výmluvné příklady typu flaškomat nebo TV-mat. No a v heknuté češtině matkomat. Tady vás třeba, pokud jste v tom slovníku nelistovali, asi nechám si představit, co asi takový matkomat může znamenat. A to, že je to velmi silně příznakové, je jasné, ale o tom za chvíli budu mluvit a k tomu se dostaneme. Takže jak se zdá, uvedené modely toho kvazikompozičního tvoření se dostávají do povědomí uživatelů a uplatňují se hojně při tvoření neologických a zejména okazionálních názvů, a to vesměs nebo zejména stylově
nebo expresivně příznakových. A tím už se dostávám k příkladům zheknuté češtiny, které také ve velkém, z velké části jsou příznakové. Pro tentokrát uvedu pro ilustraci některé názvy osob. Tak vyšli jsme od té kvazikompozice, takže příklady zase tady, na které už se teď díváte, nejde mi o nějakou zcela přesnou slovotvornou klasifikaci těchto názvů, některé dokonce tedy z hlediska těch slovotvorných procesů mohou být přechodného charakteru nebo to zařazení nemusí být úplně jednoznačné, to myslím není v tuhle chvíli podstatné. Přesto, když se podíváte na uvedené příklady kvazikompozit s prefixoidy i se sufixoidy, tak asi i bez znalosti referentů nebo denotátů, ke kterým se vztahují, dokážete nebo dokážeme interpretovat nebo odhadnout jejich lexikální význam nebo alespoň potenciální lexikální význam právě na základě toho, že jsou tvořeny tedy analogií morfémové struktury toho kompozičního tvoření. U názvů v heknuté češtině, jak vidíme u těch příkladů, tedy kvazikompozičních, ve velké většině jde opravdu o příznaková pojmenování, se vedle tedy těchto kvazikompozičních typů s velkou oblibou, bych řekla, objevují i názvy, které bychom mohli charakterizovat jako mechanicky tvořené, případně tedy tvořené takzvaným blendingem, nebo jsou tady tedy zastoupeny ty takzvané blendy různých typů. Já se nebudu pouštět do klasifikace, ostatně některé příklady, myslím, že té klasifikaci blendů, tak jak různé ty klasifikace jsou představeny, tak se ty příklady dokonce, bych řekla, i vzpírají. A prostě jde o názvy tvořené mechanicky rozmanitými kombinacemi postupů. Ta variantnost tvoření je opravdu značná. Takže pro zájemce odkazuji třeba na pojetí nebo klasifikaci, se kterou přichází Šimandl, a tam někde už jste viděli, že vlastně jsem odkazovala i na ty některé jeho práce, ať už je to teleskop, věšák a tak dál. To by asi bylo téma trochu jiné. Já doufám, že teď jste měli asi možnost už si mezi tím přečíst a přeříkat si nebo ověřit si, že v příkladech typu matemagik nebo běholik, bionýr jde opravdu o mechanické tvoření a že tam můžeme identifikovat různé části těch výchozích slov. Že tedy opravdu tady nepůjde o nějaké regulérní tvoření morfematické povahy. Tak možná, já jsem se snažila naznačit nebo pomoci vysvětlením toho významu tak, jak bývá i v tom slovníku uveden samotnými autory nebo tvůrci těchto názvů. Co se snažím tady ukázat, myslím, že ty uvedené příklady ilustrují dobře funkci toho tvoření typu blending, tak jak Šimandl ji uvádí, a to je učinit narážku na konkrétní východisková slova. My si určitě nějaké východiskové slovo, nebo minimálně jedno u těchto názvů dokážeme vybavit a cílem těchto velmi příznakových názvů je právě to učinit narážku na to, připomenout. Mimochodem taky myslím, že u těch příkladů, které tady jsou, nebo u mnohých z nich, se zatím potvrzuje jistá tendence blendingu ke dvouslabičnosti, kterou také Šimandl uvádí. Takže to by byly třeba ty příklady typu češtin. Nezapomeňme, že jde o název osoby. Ano? Manža, příťa, bejža a tak dále. No, jinak to, že vlastně ty blendy, takzvané blendy, mohou sami dál být východiskem dalšího tvoření, mohou být východiskem derivace, to je třeba ten příklad termař,
kde teda to perm, že vzniklo teda mechanickým krácením z permanentní a tak dále. Tak to je asi jasné. Myslím, že zajímavý příklad je taky to cetník. Tady určitou roli zase hraje i analogie třeba s angličtinou a tím bychom se dostali už trochu zase dál na ty analogie i mezijazykové. No, co tím chci říct i tou poslední řádkou afronaut, alkonaut, když si teď vybavíme to, jak jsme klasifikovali členy a jak jsme vůbec charakterizovali kompozici, tak vlastně mnohé z těchto útvarů jsou opravdu na hranici mechanického skládání, mechanického tvoření, kvazikompozice nebo takzvaného blendingu. Protože vlastně, když se na to podíváme, tak cyklopat a afronaut vlastně obsahují afixoidy anebo kořeny. Ano, tak to je to, co jsem tady chtěla teď i ukázat. Vlastně a i v tomto smyslu mluvíme o té neuzuálnosti, přechodovosti nebo kvazi slovotvorbě. Zajímavých příkladů v tomto slovníku je určitě mnoho, což jistě víte, pokud jste si v něm listovali. Jenom chci říct, že jsou to samozřejmě slova, která jsou záměrně, ale možná někdy i spontánně tvořena, jako narážky na výchozí slova, a to zcela zřetelně se zájmem tedy dosáhnout pragmatiky, dosáhnout především třeba expresivního účinku. No, tak abych úplně neteoretizovala, tak jsem si pro vás připravila to, abyste si mohli vyzkoušet třeba právě to, jak funguje ten blending, nebo ten blend, jako tedy záměrná narážka na výchozí označení, s tím, že samozřejmě ten vlastní lexikální význam přesahuje určitě tuhle narážku. Tak nepředpokládám, že byste slova, která vidíte před sebou, měli ve svém aktivním slovníku, což by samozřejmě zcela vylučovalo to, o čem jsem teď mluvila, jako charakter těch okazionalismů, za které většina těchto názvů určitě může být považována. A já vás samozřejmě tady vůbec teď nebudu zkoušet, co znamenají tahle slova, ale jenom když si to projdete, tak asi uvidíte, že ta míra té explicitnosti nebo té narážky a vlastně i ta kombinace, to, co zůstává z formy, jak jsem o tom mluvila, že ty postupy mechanické jsou nejrůznějšího typu, dochází k nejrůznějším kombinacím. Co, když mluvíme o fragmentu z původního slova, někdy to opravdu může být jenom nějaká hláska, někdy je to slabika, někdy je to morfem a tak dále, a tak dále. Tak myslím, že by se dalo tady ukázat velká rozmanitost. Já jsem tady záměrně vybrala zase něco jiného, jsou to všechno samozřejmě substantiva ženského rodu, to, co je spojuje, abychom nějak... No tak teď už... Pardon, jsem... Teď už teda to trošku odtajním, a jestli vás něco opravdu trápilo a zajímalo a nerozluštili jste, tak tady nabízím teď výklad významu tak, jak tu motivaci vzniku, jak ji vyjadřují sami tvůrci ve slovníku té heknuté češtině. No a konečně tedy k tomu malou úvahu nebo zamyšlení nad postavením nebo nad rolí názvu tímto způsobem tvořených v komunikaci. Já jsem zatím připomněla charakter slovotvornou specifičnost kompozičních a blendingových názvů. A právě ta jejich specifičnost bývá komunikačně využitelná, protože jsou to názvy velmi působivé. Názvy tvořené kvazikompozicí, blendingem bývají neotřelé, originální a proto působivé, no a to tedy vyhovuje především internetové komunikaci. Takže teď se i z druhé strany ozřejmuje i ten můj materiál, nebo to vlastně proč si to ilustrujeme tady na té oblasti. Samozřejmě ta originálnost, působivost lahodí i reklamním textům, inzerci, ale dokonce, já bych řekla, že možná i stále častěji třeba i zpravodajství. To znamená vlastně opět ten posun nebo to užívání se rozšiřuje, posun od nějaké té anomálie k
analogie. Já bych možná v téhle souvislosti přeci jenom, protože když se podíváme na ten materiál, tak nás to asi napadne, že v češtině pro tvoření těchto nových a záměrně nápadných názvů, především o produktů, služeb, výrobků a zprostředkovaných tedy ty názvy velmi často dnes nebo někdy téměř výhradně zprostředkované internetem, tak samozřejmě motivací nebo inspirací pro tvoření těchto názvů nepřekvapivě bývá dost často angličtina. Mimochodem v angličtině to mechanické krácení nebo i ten typ blendingu bývá běžnější a pochopitelně vzhledem k analytické povaze angličtiny jaksi přirozenější nebo jednodušší. Vliv angličtiny pro tvoření v češtině tímto způsobem se projevuje nejenom kvantitativním nárůstem kvazikompozičních názvů s internacionálním slovotvorným prostředkem, ale také jejich modelovostí, čili napodobováním nějakých slovotvorných modelů kvazikompozičního blendingového charakteru v angličtině. Já tady uvádím za všechny jenom jediný příklad, opět teda vycházím z té češtiny, ten typ maminka telka, kde je celkem zřetelnou takovou předlohou anglický název motherpreneur, tedy pro pojmenování ženy, která podniká a zároveň má malé dítě. Zejména u nových pojmenování bývají analogie i anomálie motivovány především pragmaticky. Dokonce v tom materiálu, který jste viděli, asi ta pragmatika je daleko důležitější než vlastní pojmenování, tedy ten základní pojmový denotační význam. To znamená, takto tvořené názvy velmi často tvoříme pro vyjádření hodnocení, expresivity. Ale samozřejmě někdy s jejich využitím pojmenováváme také věcné významy nebo modifikuje se význam, jak jsem o tom mluvila na začátku, těch kvazikompozit, ve smyslu intenzity, míry, zdánlivosti. A jsme, nemusíme chodit daleko právě třeba u toho kvazi, ale i takové to mega a tak dále. To znamená, většina těchto názvů zároveň bývá, jak už jsem řekla, příznaková. A s pragmatikou a celkově i s komunikační funkcí těchto názvů souvisí jejich další nápadný rys, kterého jste si určitě všimli, a to je častá hravost, tedy využívání jazykového vtipu humoru. Hra s jazykem se uplatňuje velmi často v kombinaci s analogií, tedy s tvořením podle konkrétního modelu. No a já myslím, že celkem neodolatelný je milialhář, tedy označení pro velmi bohatého lháře. A těch příkladů je velmi mnoho. V rovině pojmenovací slovotvorné to vlastně znamená uplatňování principu aluze. Když jsem tady mluvila o tom, že cílem těch názvů, především toho blendingového charakteru, je ta narážka na to výchozí, tak vlastně tady bychom mohli v širokém slova smyslu mluvit o aluzi. A když si zase vzpomenete na ty názvy, které jsem vám ukazovala, nevěděli jste, co znamenají, tak myslím, ten princip aluze jste si sami na sobě vyzkoušeli. Jako prostředek jazykové hry a jazykového humoru bývá záměrně využíváno, tak jak tady máte prezentováno, například formální podobnost s jiným slovem. Takže lichotka, asi samozřejmě lichotka, že jo, ale tady jde o něco jiného, je to kompliment ovlivněný přemírou alkoholu. Jindy bývá k tomu jako prostředek jazykového humoru využíván kontrast, protiklad, takže máme lichošku a monošku a tak dál a tak dál. Podle mého názoru velmi zajímavý a velmi zdařilý název je uál, nebo opět neodolatelný. Ten je založený vlastně na metajazykovém výkladu způsobu utvoření. Tak si jenom představte, kdo to je intelektuál bez intelektu. No to je uál. No, tak touhle
materiálovou sondou z příkladů, které jsem už kdysi pozbírala, anebo nověji pozbírala, ať na internetu nebo ve knuté češtině, se teď už i dostávám do velmi, velmi aktuální současnosti. Totiž zmíněné charakteristiky, ta pragmatičnost, expresivita, jazyková tvořivost, je velmi přesvědčivě doložena u desítek, možná dneska už stovek, neologických a okazionálních názvů, zcela záměrně utvořených jako příznakových a opět takřka denně utvářených a souvisejících tedy s pandemií. Tady jenom namátkou je pár příkladů. Kolegyně doktorka Lišková by to určitě doplnila a myslím, že jste i třeba slyšeli její přednášku nebo prostě na tohle téma je toho pochopitelně zaznamenáno hodně. Tak já jenom jsem tady potrhla třeba ten koroncer a koronikář. To by byly ty příklady, které jsou takové velmi nápadné anebo do té sféry toho tvoření mechanického by zapadaly. Takže touhle možná trošku i nežádoucí teda, nebo aktualizací v současnosti se dostávám opět k tomu, odkud jsem vyšla, nebo to, co jsem se snažila ilustrovat. Takže dovolte, abych na závěr velmi stručně ještě shrnula. Tak, jak vybrané příklady ilustrují názvy tvořené kvazikompozicí a mechanickým krácením, blendingu. Těchto názvů přibývá zejména v komunikaci zprostředkované internetem a od mnohých z nich se především tedy od těch, které jsou tvořeny pomocí cizích komponentů, se vytvářejí celé slovotvorné řady. Rozšiřování těchto slovotvorných typů v české slovní zásobě svědčí o jejich prosazování mezi stále běžnější způsoby tvoření slov, že už tedy nezůstávají jenom někde na okraji. Takže se třeba ukazuje, že ta kvazikompozita překračují hranice odborné a profesní oblasti, které bývaly jejich původní doménou. Začínají se uplatňovat hojněji u příznakových názvů. U nových neologických okazionálních názvů, jak jsme viděli, se vedle kvazikompozit stále častěji také objevují názvy tvořené mechanicky, mechanickým krácením, skládáním, blendingem a tak dále. A jejich obliba nepochybně souvisí s její příznakovostí, která zahrnuje vedle novosti a příležitosti tvoření také jejich expresivnost, ironii, humor, pejorativnost. No a souvisí samozřejmě s jejich komunikační specifičnosti a substandardnosti. A tím se dostávám úplně na závěr, tedy k posouzení té analogie a anomálie. Posouzení regulérnosti, neregulérnosti ilustrovaných neologických názvů je vlastně značně relativní, alespoň synchronně, co je anomální, co není. A dynamicky a diachronně je dynamicky proměnlivé. Zdá se totiž, že dříve neregulérní prostředky se začínají prosazovat jako větší. Jde totiž o to, že do toho čistě strukturního protikladu analogie a anomálie, tak jak bývá vymezován, vstupuje komunikačního rozvrstvení. To znamená ten parametr nebo faktor jazykových variet. A ten staví tento diachronně strukturní protiklad do přesnějšího světla. No a zároveň se z komunikačního hlediska ukazuje, že tento protiklad, tedy protiklad analogie, není ostrý. Že tedy analogie a anomálie nejsou neslučitelné póly. Tak jako všechny substandardní názvy, jsou i ilustrované názvy tvořeny podle vlastních norem své komunikační sféry. To znamená, nejsou uzualizované ve spisovném vyjadřování, ale zase mohou fungovat jako jistí reprezentanti neologických tendencí v současném jazyce. A podle mého názoru, až další jazykový vývoj ukáže, zda vůbec, anebo do jaké míry překročí tyto typy pojmenování hranice dosavadního okazionálního užívání a substandardního tvoření a případně zda se
tyto dosud anomální slovotvorné postupy, tedy anomální ve vztahu k češtině, zařadí k postupům analogickým. Já vám velmi děkuji za pozornost a budu ráda, pokud se k tomu nějak vyjádříte a třeba doplníte nebo komentujete tu problematiku, která myslím je velmi široká a doufám, alespoň taky velmi zajímavá a podnětná. Takže ještě jednou děkuji za pozornost.